Dalším bodem je žádost občanů o výjimku ze zákazu parkování na silničních rezervacích. Tato žádost byla doručena zastupitelům města, projednána radou města a konstatuji, že tato žádost se periodicky v průběhu desítek let vrací. Bohužel se stalo pro mě poznáním, že už pamatuju skutečně desítku let, tady více než 10 let, kdy se nám tato věc periodicky vrací. Občané zažádali, zda by v situaci, kdy je opravdu problematické parkování na ulici Kynovské a oni tam vidí, jestli by mohli parkovat v zeleném pásu vegetace. My jsme k tomu zaujeli následující stanovisko. Požádali jsme o vyjádření dopravního inženýra policie Praha, policie Česká republika pro odbor, územní odbor Praha, východ, západ, venkov. Ten pan inženýr se jmenuje, je to poručík Jan Plešák, který tedy opracoval k tomu právní názor, nebo odborný názor, takhle to je správná formulace, a konstatuje, že policie České republiky, dopravní inspektorát Praha venkov západ, jako příslušný orgán policie dle zákona 1397 o pozemních komunikacích posoudil možnost parkování na ulici Kynovská ve městě Lipčice nad Vltavou. Zřízení parkovacích míst na místě současných zelených pásů v dotyčné ulici by přineslo optické rozšíření vozovky, která je v dotyčném úseku již takto poměrně široká, přímá a řidiče svádí k rychlejší jízdě. Rovněž je třeba vzít v potaz i šířkové poměry v místě, kdy by parkující vozidla mohla zasahovat i do plochy chodníku, což je žádoucí. Dle průzkumu možnosti parkování na pozemcích rezidentů ze strany města se zjistilo, že kapacita parkovacích míst je v současnosti v daném místě dostačující. Pro domácnosti s vyšším počtem vozidel je navíc parkování vhodná i souběžná ulice Pěšova. Další otázkou je pak stav a místo uložení inženýrských sítí na ulici Kynovská. Toto však již nepřísluší hodnotě policii. Takže já teď musím říct, že ta ulice v době, kdy se vytvářely jaksi charakter této ulice a byly vytvořeny patřičně, řekl bych, nadstandardně dimenzované zelené pásy, z tohoto pohledu dopravního, došlo k tomu, že při zaparkování vozidel není zajištěn, podle zákona, potřebné dva jízdní pruhy. Takže je tedy potřeba řešit tuto záležitost citlivě a nevytvářet tam nějaké překážky. Na druhé straně máme tam významnou instituci, je tam školka, takže je jasné, že v různých případech, kdy jsou školy v přírodě, jakákoliv, ale i vezměme i prosté najíždění ráno prostě do toho, tak ta potřeba parkování tam je. Takže my jsme nemohli povolit z důvodu dopravního názoru, aby se parkovalo na zeleném pásu. Nemohli jsme to dovolit ani z toho důvodu, že udržitelnost dotace na vegetaci v hlavních uličních osách, jak se to jmenovalo, jmenuje, ta nám neumožňuje z toho pásu, který byl určen jako pás zelený, byl osazen stromy a získal se tam dotace, teď myslím, že to bylo asi 5 milionů, tak my nejsme oprávněni z toho udělat parkovací plochy, byť by to byly ty pásy, ty nájezdy, které jsou přímo do domu. Protože to auto má takové rozměry, že stejně prostě by se omezovali chodci, kteří tam například s kočákem, ale i bez. Dneska jsem se tam byl zrovna podívat, to auto prostě dají čumákem až v baráku a není možný tam projíždět. Takže to je jeden případ, a druhý případ je, když si ty lidi prostě to na ten zelený pás, tak vlastně podržují. Nevyhovuje to jaksi zadání naší dotace, to nelze. Třetím argumentem je, proč je to komplikované nebo složité, je to, že vlastně pod tím zeleným pásem je celá řada inženýrských sítí. Voda, kanalizace, plyn, telefon. Z těchto důvodů, my jsme sice neoslovili na základě mnoha důvodů, proč ne, neparkovat jsme neoslovili, tyto všechny organizace, které by nám zařadu dní třeba odpověděli. Ale myslím si, že jakožto technik není ideální, aby jsme tam vytvářeli nějaké jaksi
plaky, statické plaky na ty sítě, aby jsme tam parkovali. Posledním argumentem je to, že všichni rezidenti, kteří tam bydlí, mají skutečně své dvory a jako všichni občané v tomto městě, tam můžou zajet. Není tam žádný člověk, který by nemohl zajet do dvora za parkování. Takže jsme se rozhodli tedy, že parkování v radě, teda hovořím o radě, že parkování v tomto případě na zelených pásech v Chýnovské ulici není možné. A možné je ovšem parkovat na svých dvorech, protože můžeme říct, že když ne, tak se někdo ptá, pak jak. Tak parkujte si tedy na svých dvorech, případně můžete parkovat, ať se to zdá pro někoho komplikované, v jednu ulici níže, a to je ulice Tyršova, což je 20 metrů. Bohužel tak to je a my bychom velmi neradi vytvořili, a nerad bych, jako abych zastupitelstvo dotáhl do situace, aby jsme vytvořili tzv. Precedens, s kterým jsme se setkali, kdy v Livčicích spontánně občané žádají parkování v zelených plochách. A bylo to poslední věc, byla pod Hájem. Takže tam jsme jasně napsali pánovi, že lze. Takže odvíjám tohoto bodu diskuzi. Asi není diskuze, my už jsme to často, jsme se o tom bavili, někdy minule. Já bych se pokusil přednést návrh usnesení. Zastupitelstvo města souhlasí, já jsem tuto záležitost dostal od pana tajemníka připravenou, můžeme tam dát nesouhlasí nebo souhlasí. Takže jak to vidíte, že si ta formulace bude znít. Zastupitelstvo města souhlasí s povolením parkování na zelených pásech v ulici Chýnovská nebo zastupitelstvo nesouhlasí. Rozhodné hlasování. Já si myslím, že jsme normální, máme naše slova, musí být jasná, takže bych tam bez obav, i když se někteří bojíte, že by třeba vám ty lidi jako nemohli vyhledat, takže bychom mohli tam dát formulaci, zastupitelstvo města nesouhlasí s povolením parkování v zelených pásech ulici Chýnovská z výše uvedených důvodů. Já to další logiku, když tam ano, rada, vypadá, rada, vypadá. Kdy rada nedoporučuje, takže dávám hlasovat, kdo tedy souhlasí s přijetím tohoto usnesení. Nesouhlasí. Čili usnesení ještě jednou, zastupitelstvo města nesouhlasí s povolením parkování na zelených pásech v ulici Chýnovská. A hlasujeme teď kvůli tomu, anebo kvůli tomu, jestli si myslíte, ne, my teď hlasujeme o usnesení, které zní, poslouchejte dobře, zastupitelstvo města nesouhlasí s povolením parkování na zelených pásech v ulici Chýnovská z výše uvedených důvodů, jsem si dovolil naplnit. Jenom o tom nebudeme rozhodovat. Čili, kdo je pro přijetí usnesení, že nesouhlasíme s parkováním zelených pásek? Devět. Ještě předávám. 4, 5, 6, 7, 8. Takže napíšeme 8. Kdo je proti? Ano. Vy jste proti? Zdržel. Zdržel. A to bych se jenom... Jsme ten, že... Zdržel se. To už jsme řekli. Zdržel se dva. Jeden. Tak. Protože my s Jiřím už jsme dlouholetí, jaksi harcovníci. Můžu se zeptat, máš nějaký návrh řešení, že ty jsi byl proti? Jo? Jaký by byl? Mě by to zajímalo, jaký by byly řešení třeba, jestli se nebudete zlobit. Já ještě k tomu bych se chtěl zeptat. No, vzhledem k tomu, jaký je aktuální stav, že tam se všichni parkují, tak sice si to zakážeme nebo nepovolíme, ale ten stav se nějak nezmění, když aspoň napravíme to, jak to reálně dneska vyčáří. No, abych tomu ještě řekl, že samozřejmě ideálním řešením pro tuto nešťastnou situaci je vytvoření nových parkovacích míst. Pak si ale musím odpovědět, kde a za co. Jo. Takže, dobře, ale už jsme to odhlasovali. Já neumím si představit, že bych na ulici Chýnovská v současné době našel prostě kromě těch dvou jiné parkovací místo. Prostě taková je situace.